Je to nutný. Je to nutný. Proč? Já musím vysvědět kamaráda. Jste ochoten se podrobit orientační dechové zkoušce? Prvec jsem něco, nebo? Je z vás cítit alkohol. To nemyslíte vážně. Tak chcete mi to dokázat, že jste nic nepil, nebo? No, to nevím zatím. Já si myslím, že nejsem opilý. Tak. To vám vyrozňuju. No, dobře. Fouká. Dobrý, v pořádku. Pane řidiči, máte 1,1 promile.